Vítám vás v oblíbené rubriky 5 nejlepších komiksů podle Nikarina a na prvním místě bych asi dal komiks Watchmen, který mě hodně ovlivnil v té stránce, že do té doby jsem vůbec nečetl superhrdinský komiksy, kdežto ve chvíli, kdy jsem viděl tenkrát trailer na Watchmen jako film, tak jsem si říkal, tohle si musím přečíst dřív, než to půjde do kina, a fakt mě to dostala od té doby čtu především komiksy o superhrdinech. Další důležitý komiks pro mě je třikrát Kaja Saudek, protože ten mě hodně ovlivnil, co se týče... Do té doby jsem prostě kreslil komiksy hlavně pro děti, inspirovaný čtyřlístkem, protože do té doby jsem nic jiného nečet. No a třikrát Kaja Saudek bylo pro mě obrovský zjevení. Spolu s ostatníma soudkovinama, který jsem pak scháněl různě po antikvariátech, jako jsou Jeskyně Saturn, Ztracený kamarád a všechny tady ty Foglarovský verze. Hodně zajímavý komiks, no to není spíš komiks, je to takový obrazový album, který mě dost ovlivnilo, bylo 40 dní v poušti B od Mebia, který jsem poprvé viděl pár obrázků v magazínu Živel. A tam z toho komiksu nebo obrazového alba, jak to nazvat, bylo asi 4-5 obrázků a totálně to dostalo, takže když jsem se k tomu později dostal a viděl jsem to celý, tak mě to totálně uhranulo a dost mě to ovlivnilo při tvorbě vlastně komiksu 130 Odyssea a ostatní díly. Potom určitě hodně dobrý komiks, nebo respektive komiksy v množném čísle jsou vesměs všechny, který nakreslil Sean Murphy, kam bych třeba zařadil Chrononauty nebo Tokyo Ghost. Spadá to do kolonky, který jako komiksu, který si chci teprve sice přečíst, ale ta kresba mě tak uhranula, že se na to hrozně těším a třeba se těším i právě na Batmana od Seana Murphyho, který teďka možná vzniká v sešitovkách a doufám, že neříkám kravinu. A těším se, až si to prostě koupím jako paperback. No a potom komiksová série, která mě hodně zajímá a vizuálně baví a předpokládám, že mě bude bavit i příběhově, protože spousta lidí na to opíše pochvalní recenze, tak je série Paper Girls. Tam mě to baví především tím, že od toho očekávám teda značný jako tajemno a jsou tam ty osmdesátky, které jsou teďka hrozně populární a těším se, až si to celý přečtu.